Dneska jsme představili volební program Občanské demokratické strany pro lepší život v Praze 12 a Praze Libuší Písnici. Také jsme prezentovali senátorského kandidáta Pavla Fischera, který má podporu Občanské demokratické strany a kandiduje jako nezávislý. A na závěr večera jsme vylosovali 10 účastníků zájezdu do Štrasburku, který se bude konat v září.